V rámci letní přípravy dorazil na jihlavský let regionální rival z druhé ligy, Havlíčkův Brod. Ještě před zahájením zápasu si ale všichni připomněli odchod trenéra Miloše Říhy. Skóre se poprvé měnilo už ve čtvrté minutě, kdy Tomáš Jiránek šikovně dorážel puk za čáru. V 11. minutě zvyšoval Michal Poletín na 2-0, když šikovně napálil Chlubnovu nahrávku. Minuta přinesla gól Filipa Eliáše, který dostal perfektní nahrávku od Tomáše Harkabuse. Ale kanonáda nekončila. V 18. minutě zvyšoval na 4-0 Daniel Krenželo. V 19. minutě se pak trefil Tomáš Čachocký, který ustál podražení a překvapivě zakončil. Pátá minuta přinesla hned dva góly. Matěj Zadražil nejprve využil nahrávku od Tomáše Jiránka. Bohatý gólový účet první třetiny 7-0 podtrhl Tomáš Harkabus po Poletínově nahrávce.
Hosté se ale ani přes jasné skóre nevzdali. Ve 31. minutě skóroval Cachín a bylo to 7-1. Sedmigólové vedení však Dukle vrátil ve 38. minutě Tomáš Harkabus. Ve třetí části se jako první prosadil opět Cachín a bylo to 8-2. Dukla však chtěla splnit přání fanoušků a šla za vyvolávanou desítkou. V 50. minutě vsítil 9. gól Jihlavy Matěj Zadražil. Desítka padla v 55. minutě, kdy se po strejčkově nahrávce prosadil Michal Poletín. Ve stejné minutě přidal 11. branku Petr Lichanec po nabídce od Eliáše. Jako poslední se do střelecké listiny zapsal Ludvík, který upravil na konečných 11-3. Po skončení zápasu ještě oba týmy změřily síly v samostatných nájezdech. Rozuzlení nakonec přišlo až v 9. sérii a radovat se mohli hosté. Dukla pojede ve čtvrtek na Let Litvínova.
a příští úterý se ukáže doma proti Znojmu.